Počkat, ještě mám nápad. Jo, možná nápad. Tak jo. Pojď mi. Jdem na to. Dostaneš ráno, vím to, vím to. Restore, brother. What? Jak mi předtím dal... Tomu nerozumím, ty hře. Jak mi předtím dal strašný randa, ale teď mu nedá, jo? OK. Dobře. Jo, počkej, to je tenhle ten. Dobrý, už jsem svěkl. Tak. Počkat, takže já potřebuji ho radši ještě načnout. Radši ještě, ho načnu. Já potřeba, yes, dynamička skóroval. Heal naopačno. A dáme takhle ránu. Počkej, no možná zastřelí i na dálku, ne? Jo. Dej mu. No match for the Emperor's chosen. Taky se u vás dostaví ten obrovský pocit děsu, když Laco řekne, mám nápad. Já se toho děsím taktéž, takže buď úplně v klidu. Problém je, že mám rozdělený a nevypadá to dobře, no tohle to je pruser. Já tam nedostřelím, to je skvělý. Samozřejmě velice skvělý. Tady je další, jasně. Ne, v tom je ta hra trošku na hovno. Já chápu, že se mi snaží evokovat, jakože Nurgluje hodně, ale ta zoufalost z toho je prostě moc. Zlatý X-komy v tomhle, no. Díky. Abych nebylo málo, chápu. OK, to je cool. Tak se pak podíváme, kolik máme jednotky. To je legrace. Heal. Všechno. Blíde úplně k hovnu, jasně. No, pár jich tu je. Super čupr, mám pocit. Jakože bombároš. Bombároš, suprároš. Tohle je na quit prostě skoro. Jako. A už nikdy tu hru nehrát. Kdybych to nehrál na streamu, tak asi to udělám. Takže, sorry, ale jako... Můžu se s ním tady vypíčit nějak pěkně, jo. Ideálně. Bych mohl třeba dojít sem. Za jednu. A. Kolik jich nejvíc sundám? Takhle je to dobrý, že jo? Takhle je to dobrý. OK. Let's go. Sanctify my rounds. Mhm. Tak, co teď dál?
dál. Mě napadá, že můžu použít ještě ten, musíme tady osvobodit vektorku, která pěkně v prdeli, ale jak na to mě napadá... Jo, já možná vím, co mě napadá. Co je tohle za sráče? Okay, nějaký husťák, ok. Já něco zkusím, nevím vůbec, jak funguje ta hra, ale vyzkoušíme, jo, schválně z legrace. Mám možná zase nápad. Pokud to dáš takhle zvítězí, no, no, to asi jo. Okay, a teď ještě jednu ránu. Jo, to já teď potřebuju, abych dal kritiku, což nedám, to je jasný. Tak pojďme se modlit. Jednu kritičku. Jasně, že ne? Nevadí. Jo. Použijem všechno, co máme. Tak jo. Teď. Sundáš tohodle? Sundáš tohodle? Snad to funguje tak, že všichni se přesunou sem. Je to tady skrik mohl ještě jako ještě úplně jako sem. Ne, půjdem sem. Sem. Sváni, jo. Pičo, to je silný jak svině. Prochore, děkuju moc krát za 12-měsíční resub. Vítám tě tady. Čago. Tak a teď musíme vyléčit. Počkej, tady tomu dáme ránu. Takhle. A ještě jednu, pojď, to dáš. Yes. A healer nemá heal, fuck. Jo, má. Naštěstí. Jo, tady. A ještě jeden heal, teoreticky na ní. Sebe. Na sebe, ententíky, dva špalíky, čerby, letěl z elektriky, natloukl si nos. Boule byla veliká jako celá Afrika. Máma mu ji zašila a dal to neumím, bum. Fajn. Byla z toho máčka, ne? Nebo jestli takový určitě, myslím. Já mám dvě APčka, takže já si s tím takhle sem vylezu. Tak to tady budu krýt od poksáků. Yes, ty vole. Jak tam sundal ty vole ty svoje, pojím to je jedno, ne? Teleport je fakt hustý. Teleport je fakt dost dobrý. Tam zachránil prdel. Au. Dabování toho smíchu. Ty představ. Throwing grenade, jako od... Odkaď asi, ty vole. Já vůbec nechápu, jak může tak daleko dojít, ty vole. A ještě házet, to je úplně mazec. Dobré.
naštěstí máme totočko, jo. A já potřebuju, teď takové zvláštní věci, já potřebuju, aby... Apotekary. Hilnul ještě sebe. Radši. I am here to serve. Jo, já nemůžu. Tenhle je prostě nejnebezpečnější, takže já když si na něj... OK. I am with you. Já myslím, že je sundám teďka snad. To bych na dvě rány měl dát, toho se bojím totiž nejvíc. A můžu je teoreticky jako bomby. Třeba bych, aby triggeroval ty kritiky, no. To se mi bohužel nedaří a to je pěkně na hovno. Firing on time. Okay. Nevadí. Strike four. Skvělý je, že teď nově, ne, to teď prv zkoumám, že ten warp charge, když tygne, tak mi dá jedno willpower. Bohužel zatím ještě nemám. Což je trošku škoda. Dobre, ještě jedna rána, tenhle ten je nejdůležitější. Aby jsme ho sundali. Pojď mi, minela myčko. Yes. Yes. Tady je, tam ještě jeden vzadu, to není úplně dobrý, no. Za dvě, za jedno. Advancing. Pomalá. Asi takhle. Uvidíme. Dobrý. Tohle ten sráč, OK, Hunker, to je dobrý. A tohle ten bude střílet, ne? Jo, tohle ten jumpuje dolů, OK. A teď se bojím, co udělá ten boom. Kurva se stalo. Co se to zmutoval? Tyby, podívejte. Nurgle Grenadier. Oh shit. Dobré. Tak jo. Ne, to není dobré. To já poznám. Tak. Firing now. Down, máme VPčko, to je důležité, můžeme healovat. Tak, teďko. The Emperor lights our path.
Your orders. Tyhle, to je přísný, tenhle ten výjezd. To jsem použil oboje, že jo? To je přísný. Papriko, čau. Vítám tě tady. No, já stávám trošku na prdílku. What is your will? What is your will? Budeme chtít určitě healovan do Grando, ale asi až později. Já ono je dá ty vole střelu, to je dobrý, takže... Praise the Emperor. Počkej mi na lemičku, taky chci, aby... Dostal VPčko. Teď už to je docela šachy. Takhle. Já nedostal, on už mi jedno má, ok. Nice. Tak. Okay, jsem se bál, že nepůjde. Nevadí, tak ji schováme asi do krytu. Radši. To není úplně nejlépe. A... No, healer, co dělá healer, ty vole. Jo, healer můžu extrahovat nejdřív. To bych mohl. Tamhle ještě jeden záru, ty vole, těch je. To je úplně nesmysl tady, co na mě vyběhlo. No, zeptám se a snad nebudu vyrušovat moc od soustředění se na hru. Vůbec. Tady jsme o to, abychom si mohli takhle povídat, hele. Když byl oživen Gilliam Allen, procitnutí budou na řadě další primarchové, třeba ztracení ve Warpu na... Já tomu tolik nerozumím zatím ještě, Fugasi, takže jsi dál. Jo. Vím o Gilliamovi. A tam jsem skončil zatím. Uvidíme, co udělá ta 10. edice, no, z toho všeho, hlavně. Tak a já... Vzhledem tomu, že potřebuju healera, tak já se asi sobecky healnu, ne? Asi jo. Snad půjdu do Black Sima. Bum. Strašný fuchy v těch kavrech. Okay, to je docela dobrý. Tak je docela dobrý, fajné. Okay. Myslím tě. Jumpnu ti za záda, kámo, a čago! Parada. No a teď potřebuju tebe, abys to tady zastřelil, protože potřebujeme VPčka. Čistě prostě... Jo, to půjde. No to byla malá chyba. Jsem měl tady s ním jít zpátky, ale dobré. Uf. Jsem ještě tady neobjevil tohleto všechno, ty vole, to mě poser.
Já ten architekt nepotřebuji, já ho mám hodně, takže budeme takhle pěkně. V klidu a v pohodě, nebudeme se stresovat zbytečně. My blade is ever ready. Onward, brothers! Aye, sir. As you command, I am here to serve. Yes, commander. Jestli to chci asi otočit takhle, to mám být přímo na mužce. A vezmu jako takhle, zkusím. Netrignu zbytečně tamhle tu pičchovinu pod manou. Your command. Yes, command. To je blbý, že to tady může vybuchovat. Jsou ty skurvený zákopy, ty jsou fakt těžký strategicky. Ok, pome. Tak jo. Standing ready. Moving now. At your service. As you command. Here. Já tady nemám se tím krejt, sakryš. Ale když na ně také počkám, oni sem vyjdou, tak je pak rozstřílim, ne? Možná. Budu tajně doufat, že jo. Ještě když to trignu, tak půjdou po mně, jestli si to správně pamatuju. Ach jo, já mám blbě udělat, blbě nastavený, no tak nevadí. Že netriknu ty vzadu, jinak to dneska už nemám, se přiznám. Jednou, aspoň tu kritiku, jednou! Ne? Co se stane, když bouknu do tohohle, umím? Neumím, okej. Okay. Okay. Tyhle ty zabiju snad, tady toho ne. What is your will?
zoufale daleko. Je v hajzlu. A já tady nahoře sundám jenom jednoho, takže to není úplně dobré. Ajdaj krajda. Vždycky bych ho takhle mohl ustřílet, ne? Sundat. Jo. Yes, sir. Fajn. Co má přednost? Nakonec mi se archetyp nebo hlavní objektivum? Určitě objektivum archetypu mám hafec, takže já na to seru. Nebudu vůbec řešit. Yes, come on. Třebu VPčko na heal. Jako fakt, jo. To je hrozný, ne? Ukáže damage, já nevím. Jo. Ale by to mělo dávat větší damage, no, no uvidíme. Ale myslím, že to stejně nedám. Jo, dám! Nice. Pomy. Potřebujeme heal totiž příští kolo. Jo, bohužel. Bohužel bylo málo enemáku. A asi 40 milionů, takže si dáme další 40 milionů. A to Mečágo, vítám tě tady. Děkuju moc za 2000 stravenek na přispění na Irul Challenge. Standing ready. Dopředu nepo... Jo, oni jdou tak. Tyhle půjdou dopředu, takže já budu ještě... ještě na ně budou útočit tihleti. Bohu ví, co to bude. A tady tři varpy. Když si to správně chápu. OK. As you will. Je to tak? To znova. Já to tady dneska seručete. Je pět a já si musím na odpočinek, protože tohle je... To je moc. To je repetitivní, je to frustrující. Nevím, no. Vždycky to furt na mě prostě vybleje triliardu věcí a... Nevím, no.
What is your whip? Ach jo. Jako teď musím vydržet pár kol, akorát mi trošku skřípli, což je docela cool. Takže... Tady Mates maximálně sundá tohle. Zase svůj jako obr. Obr vychytávkou a hotovo, no. Můžu malý návrh, neposlal bys nás prosím Patriku Kořenářově, v pohodě, malo kdy online, když končíš. Já jsem ho docela nedávno raidoval, ale klidně ti ho raidnu znova, Montečeku není problém. Patrika mám rád, vidíme, že dělá dobrý věci, takže jasně, co hraje, jenom bych věděl. Jenom bych věděl. To tady uložím, čete, a uložím to jako v kombatu. Jo, to mám přímo tady. To jde? Halo. A uvidíme. Long Dark zase, to teď nejde celou dobu, ok, moc rád. No a k tomhle se vrátíme, já si jenom musím odpočinout a upřímně doufám, že... Ježiš, co jsem to ty tady udělal? A co jste dali asi vy, nebo to jsem dal já možná? Pak, takhle by to mělo stavit, doufám. Furgasy, děkuji moc krát za follow. Každopádně zase někdy zde objevím a dávám sledovat. Děkuji. Budu na to muset najít trošičku nervy na tuhle tu hru, musím se přiznat. Nevím, jestli to je mým aktuálním rozpoložením, nebo jestli je to fakt tím, že prostě někde hraju něco špatně, ale ten design, že ta hra na mě vlastně furt jenom víc a víc mobek jakoby dává. Já mám pořád stejný počet jako vojáků a je jakoby botravnej, no. Je to furt jako dokola. A protože u toho XCOMu tohle to bylo jako i když tam byly spíčený procenta, tak tam aspoň bylo jako variabilnější to, že to s těma animákama to tolik nepřehánilo. Ty animáci byly většinou trošičku víc silný jako vy, takže to bylo víc takový jako 50-50. No, takže tak. Děkuju moc, že jste tady byli. Děkuju vám všem za ty followy, děkuju za darovaný sabě, děkuju dneska za top doníčko. On je sice tady pode mnou vidět, jenom já ho nevidím, takže se tady musím scrollnout a je to IFAM za 5 kilo. Moc si toho vážím a na vaši objednávku vás teda pošlu k Patrikovi Kořenářovi, určitě ho pozdravujte, jenom pro jistotu ještě říkám, zítra tady nebudu, zítra jsem na Primě, řešíme scénáře, takže zítra je celý den P a potom ještě večer budu natáčet další díl podcastu 3fo3 pro vás a ve čtvrtek tady zase budu, ve čtvrtek pro vás večer budu od 6 roleplayovat Pillars of Eternity, moc se na to těším. A v pátek, pokud máte rádi Warhammer 40k, tak já mám tajný ten pátek, ale určitě přijďte, protože to bude obsah, který je Warhammer 40k, mám tady hosta a doufám si tvrdit, že by to za to mohlo stát. Mějte se pěkně a uvidíme se zase ve čtvrtek večer. Čau.